Druhou květnovou neděli se už od roku 1923 u nás slaví svátek matek. Příjemné odpoledne si pro maminky připravilo také Centrum Jana 23. ve spolupráci s hudebním oborem Základní umělecké školy Hlinsko. Na slavnostní koncert, který se konal 10. května od 15 do 17 hodin, byly do prostor bývalé výměníkové stanice na sídlišti pozvány maminky, babičky i tety, aby spolu s dětmi prožili příjemné odpoledne. Na začátku se slova ujala paní Lída Pavlišová, která jim s úsměvem popřála krásný svátek. Pak už přišel na řadu ten nejkrásnější dárek. Talentované děti z Hlinska a okolí potěšili publikum pestrou škálou hudebních vystoupení, která si nacvičili pod dohledem svých pedagogů. Zazněly tu klavír, trubka, akordeon a nesmíme zapomenout ani na flétny, klarinet či oblíbené housličky. A děti doprovázeli právě někteří z pedagogů Základní umělecké školy. Hudební obor připravuje na květen a červen ještě další koncerty, například velmi oblíbený koncert absolventů. Všechny akce Základní umělecké školy lze nalézt na jejich webových stránkách. Návštěvníci koncertu si v centru mohli prohlédnout i výstavu Matka Vojtěcha Hasmanová, která pojednává o někdejší představitelce Boromejek. Výstavu je možné navštívit celý květen v otvírací době centra a každou květnovou neděli od 14 do 16.30 hodin. Více o životě matky Vojtěchy Hasmanové se dozvíme na přednášce v neděli 17. května v 15 hodin.